Okej. Dobrý. Fuj, to je prase. On tam ochutnal. Kámo, až na ten pep, tak jako je to šlehačka s večerním koňakem, vole. Co je na tom jako nechutnýho, vole? Já to fakt nechápu. Co s tím teď? Přijde Stáňa. Miláčku, ty jsi vařil. Ale mě to smrdí hrozně, ta makrel. Tak střih.